Dneska se podíváme na pár věcí, co znamená, pokud budete chtít do vašeho B2Bčka zavést nějakou dneska online verzi, znamená digitalizaci vašeho velkého obchodu. Pojďme na to. Co si dneska řekneme? Krátké představení o tom, kdo jsme z OxyShopu, pak si řekneme pár bodů, co znamená vybudovat B2Bčko online, pak si řekneme, co by vám to mělo přinést a co vám to může přinést, a pak se pojáme na pár nějakých fancy věcí, fancy funkcionalit, které jsme pro naše klienty už realizovali. Jsme velká firma. Jsme firma, která je na trhu poměrně dlouho, máme hodně zkušeností, pracujeme pro spoustu klientů, některé z nich určitě znáte, a nešlo by to samozřejmě bez toho, aniž bychom pro ty klienty něco přinášeli a pro ty klienty nějakým způsobem fungovali jako partneři. To, co děláme pro ty klienty, vlastně je to, že my od začátku ten projekt stavíme kompletně celý. Od té strategie po vlastně návrh řešení e-shopu nebo e-commerce platformy, dneska už to vždycky není jenom e-shop, a samozřejmě potom, co to řešení pro toho zákazníka dodáme, tak se staráme o jeho online marketing, tak aby mu to řešení prosperovalo a aby mu fungovalo. Je to poměrně důležitá věc, protože samotné řešení jenom o sobě není zárukou úspěchu dneska. A na to, na co sázíme nejvíce, tak je ta dlouhodobá spolupráce s tím klientem. Je to něco, co tomu klientovi může vždycky přinést ten úspěch, a v podstatě dneska je potřeba s tím klientem pracovat každý den, zvláště u těch větších a významnějších. Tak, tolik OxyShopu. Pojďme si říct, co jsou teda ty základní kroky vybudování B2Bčka online. První věc, vůbec vždycky následuje to interní rozhodnutí. Není to vždycky jednoduché, protože pokud už jste nějaká větší firma, tak samozřejmě většinou i v té firmě není ten názor jednotný, to znamená, je potřeba udělat to základní interní rozhodnutí, že do toho B2Bčka chcete jít. Znamená to samozřejmě to, že vám přibude práce, je na to potřeba vyalokovat nějaké kapacity lidí, vyalokovat na to rozpočet a vlastně nastavit si i nějaký harmonogram toho, jakým způsobem to budete dělat. Důležitý bod, B2Bčko stavíte většinou v případech, že už máte nějaké vlastní ERPčko, vlastní ISko, máte tady, nebo máte nějaké komerční řešení, kterých je tady dneska plný sál. A je dobré si ověřit možnosti toho vašeho dodavatele, že jsou připraveni vám s tím pomoci, že jsou připraveni vám poskytovat nějakou součinnost, protože při stavbě toho B2B portálu je to velmi důležitý a neobejdete se bez toho. Je potřeba se taky stanovit ty základní cíle, mít reálná očekávání nad tím, kolik na to máte vlastně lidí, jaké máte na to prostředky, tak, abyste si nějakým způsobem nastavili to, jak to B2Bčko má pro vás dopadnout a výsledek, s kterým byste byli spokojeni. Velmi důležitý bod, řekl bych možná úplně ten nejdůležitější, tak je provedení výzkumu vašich současných zákazníků. Standardně míváte desítky, stovky, někteří i tisíce menších zákazníků, s kterými pracujete pravidelně. Je dobré se jich ptát, co oni od toho B2Bčka očekávají. To B2Bčko by vám mělo ten váš biznis zjednodušit a mělo by ho zjednodušit i těm vašim zákazníkům, kteří u vás pravidelně potřebují nakupovat nebo potřebují tu službu využívat. To znamená, určitě se jich ptejte, nějakou menší skupinu prostě zahrňte do toho výzkumu a něco jim nabídněte, nějakou slevu. Oni velmi rádi si budou diktovat, pokud budou mít tu možnost. A pak samozřejmě je potřeba vybrat zodpovědně dodavatele e-commerce platformy, například jako je OxyShop. B2Bčko a B2Cčko se v několika věcech liší, ale některé věci má společné. Ty zásadní rozdíly oproti tomu běžnému spotřebitelskému e-shopu, který cílí na ty koncové zákazníky, tak je hnedka několik, ale jsou zde samozřejmě věci, které jsou společné a které by i společné měly být. Ty věci, v kterých se to liší, tak jsou v zásadě, není jich mnoho, ale jsou tam. Ta největší rozdíl bývá většinou v nákupním procesu. B2Cčka mývají nějaký 3-4 krokový košík, který vyloženě to zákazníka vede ještě k nějakému upsellu třeba v rámci toho košíku. Neumožňuje mu třeba importovat ty objednávky, neumožňuje mu ty objednávky opakovat a podobně. Toto je všechno, co ten B2B košík by měl mít a měl by zjednodušit nákup tomu zákazníkovi, tak aby se na tom vašem e-shopu prostě neuklikal a měl to prostě jednodušší. Určitě B2B zákazníci dneska standardně očekávají, protože samozřejmě ten nepořádek mají většinou ještě horší než ti koncoví zákazníci, tak očekávají, že také budou mít nějakou rozsáhlou evidenci své objednávky, budou mít možnost objednávky rozdělovat, budou mít možnost u objednávek vést dodací listy, faktury, dobropisy a veškeré tyhle doklady, které se prostě běžně ztrácí.
a zákazník v takovou chvíli je velmi rád, že to někde u vás má prostě uložený a má to kdykoliv k dispozici. Standardně také bývá, že jsou tam nějaké custom dopravy platby. Záleží podle sortimentu, který prodáváte. Někdo, kdo třeba prodává něco fakt těžkého, tak má i vlastní dopravu a neumožňuje vůbec nějaké komerční dopravy. Tohle je další věc, která na tom B2Bčku bývá prostě jiná a je potřeba se na ní zaměřit a pro toho zákazníka to udělat nějakým způsobem maximálně možně přívětivý. Nejčastější věc, kterou u B2Bček minimálně u nás řešíme, tak je nějaká personalizace toho, co ten zákazník vlastně vidí a s čím ten zákazník vlastně pracuje a většinou jsou to ceny. Takřka platí, že některé B2B portály mají co zákazník, to vlastní cena a také platí to, že co zákazník, to i vlastní nabídka. Je to jedna z těch zásadních věcí, proč vlastně to B2Bčko stavíte, protože nemůžete pro každého zákazníka tisknout individuální katalog, kde rovnou uvidí svoje ceny. To B2Bčko vám to umožní a v tom je ta jeho krása. A samozřejmě už jsem to naznačil, je to přizpůsobení obsahu. Ne každý zákazník na tom portále musí vidět úplně to stejný. Ta personalizace dneska hodně přetíká z toho B2Cčka, kde na ty koncové zákazníky se samozřejmě specializují různé nástroje třetích stran, které zde dneska také můžete na veletrhu určitě potkat a můžete se na ně podívat. Ale i u toho B2Bčka už je to dneska velmi důležité, protože ten nákupčí toho B2B je taky přeci jenom někdy koncový zákazník a je běžně schopný nakoupit i na obyčejném e-shopu a také to tak běžně dělá. Co si z B2Cčka to B2B řešení přebírá? A nebo by mělo přebírat? A říkáme to vždycky každému zákazníkovi, je to hlavně rychlost a je to přehlednost toho portálu. Nemá cenu vytvořit nějaký mamutí portál, který je sice nabitý daty, ale pro ty zákazníky by byl nepoužitelný, protože je prostě pomalý. I ty B2B zákazníci dneska chtějí nakupovat na telefonu, po cestě do práce, případně prostě někde z tabletu, když mají čas, potřebují si ten e-shop projít a ten e-shop prostě musí lítat. Určitě je tam důležitá online dostupnost informací, materiálu, podkladu, ale to už dneska bývá i na těch B2Cčkových shopech, takže je to věc, která by se měla do toho B2Bčka promítat. Velmi důležitý je taky kvalitní vyhledávání. U B2C zvlášť, u B2Bček to vyhledávání jde většinou ještě o level dál, protože ti nákupčí jsou zvyklí vyhledat podle různých EAN kódů, SKUček a různých prostě dalších parametrů, který to B2Bčko neřeší. B2Cčko vyhledává většinou podle názvu nebo podle toho, že ten produkt prostě zná, nebo obrázku. To B2Bčko potřebuje hledat trošku sofistikovanější. Určitě by zde mě neměla také chybět podpora, to znamená, aby zde byla nějaká možnost, kdy ten B2B nákupčí dostane nějakou možnost prostě poradit. A samozřejmě práce se sociálními sítěmi a prezentace nějakého hodnocení, nějakých vašich výsledků. Dneska už je to věc, která není už jenom v tom B2C, ale i v tom B2B, protože to B2B by vám mělo umožnit i růst vaší značky, budeme se o tom bavit za chviličku. Tak. Tak. Co by vám B2Bčko mělo a co vám může přinést? Já jsem to pomenoval takový desatero, je to takových asi 10 nejčastějších bodů, který od toho v různých fázích jak nákupčí, tak majitel té firmy, tak i ten, kdo ve výsledku balí tu objednávku, připravuje, bude očekávat. A jsou to nějaké úplně základní KPIčkové body, které by v tom měl chápat každý. Škálovatelnost řešení a možnost rychlých změn. Je to určitě velmi důležitá věc. Dneska se ten trh mění, situace na světě se mění, prostě dneska je to dost nepředvídatelný, ať už to byl COVID, nebo jsou to nějaké válečné konflikty. Ty principy toho nákupu a možnosti těch nákupů se prostě ze dne na den nemůžou úplně změnit a to řešení byste měli mít připravené tak, aby vám umožnilo škálovat do budoucna poměrně snadno a rychle se přizpůsobovat těmto změnám, tak aby jste nepřicházeli o tu možnost vlastně prodávat. V případě COVID tento asi ukázal nejvíc, že ve chvíli se zavřely kamenné prodejny, nemohly by tady tyhle fyzické veletrhy, tak vlastně všechno se překlopilo do online a kdo v tu chvilku nebyl připravený, tak byl nemile překvapený. Určitě B2Bčko by vám mělo pomoct zlepšit se v efektivitě a v produktivitě, a to nejen u vašich zákazníků, ale i vám ve firmě. Často to bývá tak, že většinu toho času trávíte právě vyřizováním objednávek, trávíte v komunikaci zákazníky, oni se často ptají na pořád ty stejné samé hloupé dotazy a je to věc, která za vám zabírá lidi, zabírá to jejich čas, zabírá to nějakou jejich mentální sílu a
tu byste samozřejmě měli věnovat více směrem do toho biznisu a ten portál by měl právě toto dokázat filtrovat a nějakým způsobem to těm zákazníkům ujednodušit. Ve výsledku to tím ujednodušuje hlavně vám. To, co od toho bude očekávat pravděpodobně majitel firmy nebo ten, kdo drží peníze, tak bude více zákazníků. Pokud jste firma, která dneska v tom online světě ještě není, nebo nemá tu nějakou prezentaci, nejsou ty vaše produkty dohledatelné, tak se k vám ten zákazník bude dostávat poměrně těžko. Jo, ať buď už zase na nějakých offline eventech, nebo přes nějaké doporučení, ale prostě dneska je potřeba být vidět. A i ti nákupčí dneska to mají tak, že pokud hledají konkrétní produkt, s kterým by potřebovali pracovat, tak ho většinou hledají online a taky si online jsou zvyklí porovnávat ceny. To znamená, běžně ty portály, které bývaly dřív zamčené pod nějakým heslem, tak už se dneska tomu světu otvírají, byť tam třeba nemusí být veřejně ceny, ale je tam vidět ta kompletní nabídka, tak aby vlastně ten zákazník vás mohl najít. Navazuje na to další bod a to je lepší povědomí o značce. Vy samozřejmě můžete dělat spoustu věcí pro to, aby vaše značka byla známá. Ten, kdo u vás nakupuje 15-20 let, tak vás prostě zná jako svoje boty a nikdy jinýho by si nic nekoupil. Ale vy potřebujete oslovovat i ty nový zákazníky, protože samozřejmě cokoliv ve firmě děláte, případně i ta B2B platforma, tak je nějakým způsobem nějaká investice, kterou budete chtít v nějaké době rentovat. Když se zeptáte vašeho finančního, ten vám řekne, že by to chtěl rentovat ideálně co nejrychlejš. A když se zeptáte majitele firmy, tak ten s ním pravděpodobně bude souhlasit. Takže určitě je potřeba také brát to, ta přidaná hodnota, zvýšení povědomí o té vaší značce, to, co děláte, to, co nabízíte, tak ta online platforma velmi dobře umožňuje a velmi dobře se s tím pracuje. Další bod, který vlastně se dá chápat dvouma způsoby, tak je navýšení prodeje. Jednak navýšení prodeje na počet objednávek, to asi uvidí taky každý rád, ale je to především i o tom, že vy vlastně jste schopni tomu zákazníkovi pomoci k těm vašim produktům, který běžně kupuje, nabídnout nějaký doprodej, křížový prodej. Jo, standardně to určitě to každý z nás zná. Běžně, když nakupuje třeba na Alze, tak si vloží do košíku, ale vyroluje se mu prostě kilometr dlouhý košík a zjistí, že si tam může vlastně koupit k tomu i nákup z jiného obchodu pomale dneska už, nebo že mu to někdo donese ke dveřím, protože tam milion služeb. Ty služby často jsou velmi dobře namaržované, často třeba o nich zákazníci ani nevědí a je to určitě cesta k tomu, jakým způsobem navýšit hodnotu té objednávky, ale navýšit taky jejich počet, což samozřejmě zase vede k tomu, že vyděláváte víc peněz. A často to tomu zákazníkovi pomáhá, protože zákazník, když něco neví, tak to samozřejmě nepožaduje. Ve chvíli, kdy to ví a naučí se to, tak samozřejmě vám to přináší peníze. Schopnost analýzy. Pokud vlastně v tom offline světě se velmi těžko poměrně vyhodnocují jakýkoliv data. Jo, vy víte, že jste třeba rozdali 5000 katalogů, někdo u vás nakoupil, udělalo vám to nějaký obrat, ale vlastně je to bez nějakých těch personalizačních informací o tom zákazníkovi. Vy vlastně nevíte, kdo na té druhé straně, co vlastně hledá, jestli vám v tom portfoliu něco nechybí. Je to taky poměrně komplexní problém a online řešení vám tohle umožňuje poměrně dobře analyzovat. Jo, dneska jsou nástroje třetích stran, které jsou poměrně hodně chytrý a dokáží vám prostě už u toho zákazníka i predikovat, co byste mu měli nabídnout. Dokážou vám dneska říct, co těm zákazníkům chybí, nebo naopak třeba, kde nemají problém s delší dostupností, jo? To znamená, nemusíte nakupovat na sklad. Má to samozřejmě pozitivní vliv na to, jak efektivně řídíte finance pak ve firmě, protože samozřejmě ne všechno musí být skladem. B2Cčka mají rádi skladem, ale u těch B2B zákazníků jsou často zvyklí, že jsou ty produkty na objednávku. Pokud třeba tyhle data nemáte, tak máte nákupčího, který vám to prostě všechno nakupuje na sklad, protože má pocit, že to na tom skladě musí být. Ta realita je pak samozřejmě jiná, dali by se ty prostředky ušetřit a využít někde jinde. Fokus na zákazníka. Já už jsem se toho částečně dotkl tím, že vlastně ten zákazník je schopný se na tom online portále poměrně snadno sám obsloužit a je tam schopný dohledat spoustu informací, na které by se vás museli naktát, vy byste museli brát telefon, odepisovat na e-mail, posílat popátý tu stejnou automatickou odpověď, tak jste schopni se na to zákazníka více zaměřit. Jste schopni zaměřit se na služby, jste schopni zaměřit se na portfolio, které byste mu chtěli nabídnout a dává vám to prostor s tím zákazníkem líp pracovat. Mít na něho prostor, mít prostor na tom mu zavolat, ale ne s tím, že mu chcete něco prodat, ale poděkovat třeba za tu objednávku, nabídnout mu nějaké třeba další služby, které by k tomu měl mít a třeba je zapomněl a neví o tom.
a další jiné věci. Samozřejmě pomáhá to budovat ten vztah s tím zákazníkem a to vám zase pomáhá v tom, aby vám ten zákazník prostě neutekl ke konkurenci. Výjimečný zákaznický servis. Jo. Asi to všichni známe, je to prostě takový ten běžný dotaz, kdy mi objednávka přijde. Jo, teď jsem ji odeslal ve 2 ráno a o 5 ráno máte ve schránce e-mail, doufám, že už jste to odeslali, protože já to v 6 ráno potřebuju mít. A nebo kde najdu prostě manuály, kde najdu tohle, tamto. A určitě je dobré, takové řešení by mělo právě obsahovat odpovědi, otázky na tady tyto nejčastější otázky, prostě klasická QA base, jo, jsou to nějaké rozsáhlé nápovědy, tak, aby ten zákazník vlastně byl schopný na ten svůj určitě vždycky rozumný dotaz tam tu odpověď najít a nemusel zvednout ten telefon a nebo nemusel vám napsat e-mail, protože zase je to věc, která se často opakuje, ty otázky jsou repetitivní a velmi vás to může zdržovat v tom, co děláte, zvlášť pokud takových zákazníků máte třeba desítky nebo nedej bože třeba stovky. Lepší zapojení do prodeje. B2B online řešení bývá často mezi obchodníky, pokud ve firmě máte, tak bývá vnímáno jako konkurenční platforma vlastně a toho, že to pošlapává jejich práci, že jim to ty zákazníky bere a že jim to vlastně že jim nějakým způsobem jim osekáváte provize, pokud za ně pracují, většinou to tak bývá samozřejmě. A je dobré to řešení postavit tak, aby to těm vašim prodejcům bylo partnerské řešení, aby to nebylo konkurenční řešení, aby se to vlastně naučili pro ty své zákazníky využívat, aby to umělo jednotit všechny objednávky, ať už je uděláte telefonicky, mailem, na té platformě, nebo ten zákazník to objedná faxem třeba dneska, jestli ještě někdo má. A je dobré, aby to byl nástroj i pro ty obchodníky, aby oni tam viděli tu historii toho zákazníka, viděli, že třeba už dlouho nenakoupil, aby ho ten systém upozornil, že má ten zákazník, že má tomu zákazníkovi zavolat ten obchodník a podobně. Jsou to běžné funkce, které dneska mají CRM systémy a je také standardem, že B2B řešení se dneska se CRM tímto způsobem propojují a vlastně zase pomáhají tomu obchodníkovi udržovat ten vztah s tím zákazníkem, připomínat se s objednávkama nebo pokud má třeba nezaplacené faktury. A další věci, které prostě běžně ten obchodník musí řešit, ale musel by si to někde evidovat prostě bokem a musí o tom mít přehled, tak ta B2B platforma to pro něj může odpracovat. Poslední věc tohoto desatera, tak je multisite. Jo. Často se vám dneska ve firmách objednávky schází z více míst. Jsou to stálí zákazníci, jsou to pak zákazníci noví a ti objednávají buď to, pokud už máte, tak online, pak samozřejmě jsou to telefonické objednávky, pak jsou to objednávky z osobního jednání, kde klasicky váš obchodník prostě s tím zákazníkem něco dojedná. A tenhle systém vlastně by měl být nastavený tak a měli byste od něho mít nastavená tato očekávání, že vlastně ve výsledku ten zákazník má všechno v jednom a vy taky, protože vám to umožňuje mít nějaké rozumné reporty. Vědět, kde ten zákazník nakoupil, jestli třeba preferuje více nákup při osobním jednání, jestli mu vyhovuje víc objednávat online, nebo je to prostě takový ten klasický telefonista, který jinak neobjedná, než to, že vám prostě v pondělí ráno v 7 zavolá, že něco rychle potřebuje. Tohle vám ta platforma umožní. Umožní vám znát toho zákazníka a to je asi to nejdůležitější sdělení, proč vlastně do té digitalizace dneska jít. Ono samozřejmě se dá prodávat jakkoliv jinak. Ale to B2Bčko v tom onlineu vám opravdu umožňuje znát dobře toho vašeho zákazníka, pomoci mu zjednodušit vám procesy, což taky většinou znamená, že vám to dokáže ušetřit i nějaké peníze, protože najednou zjistíte, že ve firmě nepotřebujete 5 lidí na call centru, ale stačí vám 2, také můžete zjistit, že v rámci nějaké expedice dokážete ušetřit prostě lidi, takže vám po hale nemusí pobíhat 15 lidí, ale může vám jich tam pobíhat třeba jenom 7 a i třeba kolikrát zvýší efektivitou. Podíváme se teďka na nějaké zajímavé funkcionality a trendy, které jsme pro naše zákazníky realizovali. Jsou to čistě teda B2B věci. Například, jako vidíte tady, je to nějaká možnost rychlé objednávky podle kódu, podle názvu, podle SKUčka, EANu, prostě čehokoliv zákazník dokáže velmi rychle do košíku vložit zboží. Ten nákupčí často nepotřebuje nakupovat podle obrázku nebo podle nějakého popisu, protože to zboží zná a většinou ví taky, co potřebuje koupit. Velmi praktická věc, zrychluje to celý nákupní proces. Tady je to pak ještě v nějaké rozpracovanější formě, kde vlastně zákazníkovi je umožněno přímo v košíku vyhledávat, což taky standardem nebývá na těch B2C shopech.
znamená, tady má zákazník možnost přímo vyhledávat, nakupovat buď to po balení nebo po celých řešeních. A pak je tady ještě další věc, a to je, že může nakoupit pomocí CSVčka. Je to samozřejmě oblíbená věc, pokud ten nákupčí potřebuje koupit 200-300 věcí, tak má většinou nějaký systém, který nějaký takový datový soubor umí vyplivnout a není nic jednoduššího, než ho prostě vzít do toho shopu, ho nahrát a ten nákup vlastně toho košíku realizovat na základě jednoho kliknutí. Uživatelský účet. Často bývá rozsáhlejší než B2Cčko. Tady se díváme například na účet, který umí obsluhovat celou firmu, umí spravovat zaměstnance, umí zpracovávat nějaké pobočky, to znamená, je zde nějaký uživatel, který vidí všechno, pak jsou zde jednotlivé pobočky, které můžou vidět jenom svoje objednávky, spravovat svoje zaměstnance a taky spravovat to, co ten zaměstnanec v rámci té online platformy vlastně může dělat. Je to zase věc, která nějakým způsobem zvyšuje kontrolu, protože není žádoucí, aby každý mohl dělat všechno. Tak a poslední, tak nějak jsem si asi oblíbil košík, jak se dívám, tak toto je poměrně už hodně sofistikované řešení nějakého košíku, kde se nakupují produkty, většinou je to jídlo, umožňuje to už filtrovat nějakým způsobem to, kdy vám doručí třeba chlazený zboží, do kdy ho musíte objednat, hlídá to množství, hlídá vám to vlastně nějaké rozvozové dny, protože ta chladící dodávka taky nejezdí prostě každý den. Takže toto už je nějaké řešení, které vlastně i toho zákazníka vede a upomíná ho k tomu, kdyby tu objednávku měl udělat, aby ji měl vlastně včas. Tak, uvidíme, jestli budou nějaké otázky, nebo jestli máme na otázky vůbec prostor, tak teď se asi můžete klidně ptát. A pokud byste neměli otázky teď, tak jsme tady celý den na stánku 52, doufám, že jsem trefil číslo. A můžete se za náma přijít na cokoliv zeptat. To téma je samozřejmě širší, ale tady máme jenom 15 minut na tu prezentaci, takže rádi si o tom budeme povídat pak dál s vámi.